Železo s vámi lidi, já jsem Smrtonoš a vítejte u dalšího videa. Samozřejmě ze Prison Architect. Tentokrát už u šestýho dílu. Halligod, toto letí. No a máme tu zase naší super věznici. No, teda nevím, jestli super je to taková, řekněme, nízkorozpočtová věznice, ale dejme tomu. A víte, co je nejhorší? Vidíte tu lupu a ta furt žije. On tam furt ještě je. No. Tak co se dělo normálního? Už máme sprchy, máme blok B, který je plně funkční, jak koukám. Taky by to mohlo někdo hlídat, že jo? Ne, že bych vás za to platil, ale já vás za to platím. Tak. Zase nám zase obyvat peníze. Proč? Protože stromečky. To by bylo by... No jasně, alespoň šestově. Tak, co bychom mohli udělat v tomhle díle? No, já jsem chtěl... vypli se mi sluchátka. No, nádherná fotka. Tu jsem si vždycky přál. No, tak se vypni. Vypni se, tak. Tak jo. Začneme... budovat. Chci za to dát 6000? Nechci, ale dám. Takže tohle bude... Tohle budou naše nové samotky, protože oni jsou... A co vy tady? Vy jste zase laglí, baglí, bůh ví co ještě, prostě nefunkční a to mi vadí. Na samotce 1, ve frontě 80. To si děláte srandu, že všichni... No jo vlastně, teď v minulém díle zase mrak fotek, v minulém díle byla spoura, což znamená, že půlka vězení půjde na samotku. No, tak co nadělám, no. Jako je to jejich chyba, no. Neměli tady dělat blbosti. Dostav to. Ano, musíte si vyměnit ty cihly. Protože kdyby to udělal jeden, bylo by to moc mainstream. Tak. A teďka. Děláme dveře do samotky. Sem. Aj. No, ne, že by nám to nevyšlo, to ne, nepřipadá v úvahu, že bych já to nevypočítal správně, toho jsem to voda špatně, no bože, no. Zase tak hrozný to není. Mohl jsem se seknout do výpočtu víc, i když za tohle 6000 je opravdu hodně velká investice. No ale jelikož jsou mý vězni úplně debilové, tak je to, dejme tomu, investice do budoucnosti. Tady se dveře dostaneme, tak. A napadlo mě, že bych udělal další společnou celu. Přesně jak takhle. 2 litry, a už jsem 5 v mínusu, tak. Tak asi ne. Samotky aktivujeme, tak prout není. Jako ne, že bych potřeboval být na ty vězně moc hodnej, ale přece jenom světlo bych jim tam dát mohl. Zvlášť když tam chci být... Ohoho! Hromadný přemístění všech na samotku, koukám. Zboura zeď, tady tu. Tak. No ale vy se tam nedostanete.
ale vy je tam dát nemůžete, tady je zavřeno, víte, že je ponesete zpátky. Co tady? Ty jsi chtěl dostat ven, no, takže zase na samotku, ty jsi zase geniální, viď? Šup na samotku. Najmeme si víc strážných. Super, tak jste si s nimi udělali výlet, pěkně jste je provětrali, taky můžete dát zase zpátky. Děkuji. Tady ta kuchyň mi začíná být docela malá. A jakože hodně malá. Potřeboval bych ještě jeden sporák. Víte, jak mi to připadá, že já si prostě našetřím peníze za kamerou, prostě počkám, až přijdou vězni, prodají se stromy, všechno, vydělám prachy, no a jakmile je vydělám, zapnu natáčení, co vám ukážu, a jsem hned 9 minusů. Jako je super, že to takhle můžu dělat, ale mně se to nelíbí. No, teď zase budu čekat, hele, už 8700. Takže, jak jsou na tom stromy? No, tak ty mě asi z lůhu nevytáhnou. Tak musím počkat. Co mi zbývá? Jak to tady funguje? Všechno jede na ten jeden generátor furt, no. Za chvilku budu muset udělat druhý generátor a je to... Ty celý budu muset na jiný generátor, protože mám pocit, že už to dlouho neutáhne. Teď je v půlce, ještě k tomu můžu dát další, ale jo, to bude v cajku. Oni hodně žerou sporáky. Možná se to nezdá, ale jo. Je to připojený? Je to připojený. No tak jo. Tady furt není světlo, proč to není světlo? Aha, protože jste vynechali ten nejdůležitější. Protože vy jste inteligentní. Bacha na to. Jo, už asi vím, proč jste vynechali ten nejdůležitý. No jasně. Je, on je mrtvej! A máš to, ty zmrdy. Ty seš ten, kdo mi zlikvidoval 5 strážnek. A oficiálně si umřel, takže já to odemykám. Oni tě můžou odníst a už tě tu nikdy nechci vidět. Protože se... Nejenom proto, že seš mrtvej, ale jenom proto, že seš... Parchant. Jo, tenhle ten za napadení, vražda, 125 let. Já bych ho tu měl na 125 let, no. Tak jsem ho radši zabil na samotce, protože... Jako, jestli jste ten díl neviděli, jak mi povražil půlku personálu. To bylo ostrý. Vy se koncentrujete tady, proč? Pojďte sem. Vy si pojďte koupit sem. Vy si jděte koupit sem. Vy se jděte koupit sem. A víte co? Prohledat. Žádný spaní, prohledat všechno. Cigarety? Jojo, šroubová. Ajajaj, tu zase bude na samotce narváno. O, oh, jet, no jo, ten si vzal kde? Tyč. OK. Nechci vědět, kde jsem měl schovaný. Nějaký léky, no jo. A tady se někdo snažil prokopat. Ale to se nedělá. To musíme zarazit. No. Co to píská? Něco píská? Proč to písklo, co to písklo, jak to písklo? Co se to děje, vysvětlit? Za chvíli nám přijde dalších 30 vězňů. Nevím, proč je prostě nedají sem. Teď je tady volno. No tady jich spí málo. Oni už to zase neberu jako... Tak. Jsou tady nějak? Dejte je do té společnice.
Proč je máte tady? Ne, že by ta hra byla zabugovaná, ale jsou tady věci, které mi prostě vadí. A to, že si tady necháváte... Proč mají furt pouta? Oni tady vejít nemusí. No, tady se vám... Ani nechci vědět, co to je za zelenou hmotu, nebo co to má být. Co, ty jsi bezvědomý, zraněný? Tak mám někde doktora, ne? Co kdybyste hledali ve sprše? Oni jsou takový trošku agresivní ve sprše. Taky byste mohli hlídat. Ježiš, já už potřebuji vyzkoumat ty hlídky. Rozmístění. Tak dám za to tu tisícovku. Dám za to tu tisícovku. Abych si mohl rozvrhnout. O, a jsem v plusu. Jej. Dalších 30 vězňů. Tak, pojďte. Takže vy je odbavíte, převlíknete. Ty jsi jako kdo? Spůc, Krist. Neznám. Zavloupání 7 let, no jo. A už jsi z 9 odkroutil. Ty budeš rád, jestli se dožiješ. Jídelna narvaná. Nejsem překvapen. To je zajímavý, že oni se jdou koupat, ale tyhle ne. Proč si nekoupete? Já vám budu muset upravit rozvrh. To chcete říct, jako, že ty se střední ostrahou nemají právo na to se umýt? What? Kam ty jsi vyrazil? Už mám 2000, co uděláme? Co uděláme? Co uděláme? Co může? Co se dá koupit za 2000? Moc ne. Za 3 už něco jo. Kolik by stála další část? 2. Tak já udělám další společnou celou. A neharlem šejkuj. A samozřejmě tam budu potřebovat vodu, kterou už jsem si tady provizorně natáhl, protože jsem tušil, že to přijde. Takže to mám tady krásně rozvržený, tady udělám další kabely. Tady se zase někdo s někým pere, takže jdu sem přes držku a čoupnu ho na samotku. Tyhle ty mají epilepsy. Všichni. I Vilda. Ale Vildo, no tak. Výdelně klid, všichni se najedli, výborně. Co ty tady? Ty tady vykrvácíš, kde mám doktory? Kde mám doktoru? 3. Já to jsem nechtěl, chtěl jsem... Přijem jenom těch doktorů. Takhle bych to dal, půl na půl. Ale to furt... To furt ne... Kde mám ty doktory? Těhle těch s vysokou hrstrahou nemám moc. Ale přesto mají vlastní dobu na koupání. Co víc by chtěli? No. Tohle není zrovna dvakrát veselý. Tak zaměstnanci. Ty jsi tady, ty jsi tady, ty jsi... Co? Ty jsi debil. Jsem? No okamžitě. Ty tady děláš co? No vidíš? Ani to nebolelo doktorku, viď? Tady se zas někdo tuneloval. Já mám jiný věci na práci, než mám tady ničí tunely. Tak.
Furt jsou nespokojení, no, ty jsou furt s něčím nespokojení. Tam se furt něco nelíbí. Já si tady udělám další společnou celu, on vás ten smích přejde. Tak. Tady už mám všechno natažený, až na ty kabely, což mě trošku štve. A dám si normální postele. Záchody. A musí tam být lavice. Hotovo. Teď už jenom makejte. A zase 1000 minusů. To tu dlouho nebylo. No vidíte, že můžete dát do společný cely, ani vás to nebolí. Akorát vy jste nevychytali jednu věc, vy je dáváte všechny do jedny. Ale příjemu mám místo, ale mám tady strašně moc špinavých hadrů. Takže budu potřebovat udělat v dalším díle prádelnu. Ale jak říkám, to už bude na příští díl. Vilda už není rozbitý, no výborně. Stačilo jeho zavřít na samotku, všechno vyřeší samotka. Vězeň dělá trable, dejte ho na samotku. Vězeň je milej, dejte ho na samotku. Vězeň má epileptický záchvat, dejte ho na samotku. Samotka řeší všechno. To byl vtip, jo, já ne, že bych se posmíval nějakým lidem, co epilepsii, tohle jenom. Doufám, že to všichni pochopili, že jsem to myslel ze srandy. No, proč? Tady ten je nerozhodný, ten neví, jestli má spa. No jo, tak tenhle je tak unavený, že neví kudy. Jo, všichni jsou unavený a tyhle ty... No tak, když netrefíte do cely, tak je to s váma těžký, no. Tady je 20 lidí na čtvereční metr, no. Co neděláš? Tady ten umřel. Kde jsou ty doktoři? Doktore! Já nejsem expert, ale vy máte léčit. Léčit znamená to, že ty lidi, co potřebují pomoc, přežijou. A to vám, hoši, zatím moc nejde. No vidíš, že to zachránila. Perfektní. Kdo tady furt chroupe? Tady někdo žer. Jo, vy tady žerete to. Tak v tom případě jo. A hromadný. Jo, tak u jídelny budete mít sraz, jo. Tak já vám to vymluvím. Vymluveno. Tak a teď už můžu zařídit, že tady v tom bloku bude pokaždé aspoň jeden polda. Což je důležitý, protože oni prostě budou dělat potíže, prostě budou. Takže já nemám jinou možnost. Tak. Nechtěl jsem to říkat na rovinu, ale útok! Jestli se nedokážete najíst jako lidi, tak nedostanete najíst. Kapiš to? No vidíš, že to jde. Stačila půlku sboru. A hned je klid. Tady si nosej hlávky zelí. Protože proč ne? No, 80... 90% najdených. No vidíš, to bude tím, že většina na samotce. Ale ne, tady jsou... Proč jsou tady zase všichni zaseklí? No. Možná jsem to neřekl, ale ta hra je furt alfa. Alfa, který by se aspoň tohle to už dít nemělo, jako, podle mě. Tohle už nechci. Tady jsem to dnes zapomněl označit jako společnou celu. Koukněte, nová cela, stará cela. Nová, stará. Nejsem expert, ale tohle je humus. Jo, jasně. Půlka vězení tady bude tancovat, dobře. Když máte diskotéku v jídelně, já vás rušit nebudu. Oni zešili všichni.
Všichni tady zešíleli, no tak já myslím, že už to ukončím. Doufám, že se vám video líbilo. V tomhle díle jsme moc nestihli, protože jsme hlavně dávali dokupy to vězení, co už tu máme. Postavili jsme si další společnou celu, máme tady samotky další pro naše zlobivý kamarády, který nikdy nemají málo zbraní u sebe, že jo, třeba nůžky, třeba, já nevím, ten kej, který fakt nechci vědět, kde jste schovávali, jedy a takovéhle hezký věci. No, tak s těmahle šílenýma vězněma já se s váma loučím, pankáče i mezi nima. No a u dalšího dílu čau.